Vy přijímáte při načítání audioknih velmi specifickou metodu. Přečtete si tak nějakých 30-50 stránek, abyste se vpravil do toho autorova jazyka. Pak si to ten zbytek už jen tak rychlo čtením prolétnete a vlastně vás vůbec nezajímá, jak to dopadne. To mi přijde divné, protože já kdybych načítala nějaké dílo, tak nejdřív to celé prohltám, protože potřebuju vědět ten konec. Proč vás to nezajímá? Já si myslím, že je to o přístupu. Já se nechávám hrozně rád překvapovat. A tím, že to čtu vlastně jakoby poprvé, tak si myslím, že do toho dokážu, že tam někde takový to napětí vlastně, jak to dopadne, že to tam je celou dobu. Proto si myslím, že to tak jako... Mně to funguje, já nevím. Každý má samozřejmě, asi každý z herců má jinou metodu. Jsou lidi, kteří jsou připravení, mají detailně prostudovaný. Každý slovo má prostě svůj ten... Já to takhle nemám. To znamená, vy si sednete a třeba když už se blíží zabiják Anders k velkému finále, tak vy sám čtete a zíráte na to, jak co to končí. Je to se mi vůbec nechce věřit. Jakože by si to člověk třeba předtím aspoň letmo nepřečetl. Ne. Ne. První dobrá. První dobrá. Jak dopad... takhle je. Já vám všechno věřím. Jo. No. To jste asi jediné. No, vidíte. mě by to skutečně zajímalo, jak dopadne zabiják Anders? No dobře, samozřejmě. Dobře, no samozřejmě. Jako ostatně všechny Jonasovy knížky. Kdo zná stoletého staříka, možná i analfabetku, je zabiják Anders jiný v něčem? Je, já si myslím, že není tak... vykonstruovaný zábavně, jako byl staříka, jako je analfabetka. Já si myslím, že je to tak jako očesaný, zůstává tam samozřejmě jednak ten Jonassonův jazyk je prostě úžasný. A to, jak dokáže ty svý hrdiny nacpat do naprosto, ale neuvěřitelných situací, tak v tomhle tom je si myslím mistrnej. Jak jste to udělal, abyste se nesmál? Fakt řekněte mi to. Protože je to nesmírně vtipné, jestli to je skutečně tak, že dopředu ten text prakticky nečtete, tak mě by to zhruba na každé druhé stránce odbouralo. No, já jsem se samozřejmě taky odbourával, ale jak říkám, jednak opravdu jsou ty smíchy moje jsou vystříhaný a za druhý jsem se většinou vysmál v momentě, kdy jsem to zkazil. Prostě pak byla pauzička, než jsem se dochechtal. A jak dlouho trvá, když se nahodíte třeba, když vás to dostane? Záleží na tom, jako v tomhle, zase, když jsem v práci, tak se krotím. Ne, ale no to je stejně, víte co, já když to načítám, tak já vydržím tak maximálně hodinu, pak začnu dělat chyby a musím si dát prostě pauzičku, jo, tak odpočinout, prostě povídat o něčem jiným, mluvit jinak a tak. Takže to jsme se většinou, to jsme se s Vašíkem, jsme se pak vychechtávali, když jsme si tak jako povídali o tom, co zrovna jsem přečet a tak. Tady se někdo ptá, jestli sám rád posloucháte audioknihy. Rád. A jestli máte nějakého oblíbeného interpreta. Já jich mám víc. Teď zase se budu opakovat, už jsem to říkal několikrát. Poslední, kterou jsem vlastně slyšel celou a byla to přesně taková ta, jak přijedete na místo nebo přijedete domů a ještě sedíte těch 20 minut nebo 40 minut v tom autě a čekáte, až ta kapitola skončí, aby prostě aspoň to nezůstalo viset úplně ve vzduchu. Tak to pro mě byla knížka, kterou napsala Helena Rytířová. A dělal to Mirek Meduna a jmenuje se to Sem mrtvý neplačte a je to vlastně o dědečkovi Heleny Rytířový z první světové války. To je ale velká podsta pro herce, když vám pak někdo řekne, já jsem vás slyšela, protože jsem to potřeboval slyšet až do konce, tak jsem zrušil dvě schůzky, nepřišel jsem na rande, rodina nemá co k jídlu a tak dále. Je, samozřejmě, tak to víte, že to potěší. Já to občas tak jako jenom... přiznávám i z ješitnosti, ale sem tam se podívám třeba do hodnocení těch audioknížek, které jsou buď na Audiotéce, nebo ještě na těch jiných portálech a dost často se to tam tak jako vyskytuje. Mně by ve vašem případě strašně chyběl Dr. House. To je zase moc příjemný bručoun, cynik pro mě. A ten je krásně vymyšlený. Bude ještě něco? Já si myslím, že ne, protože to skončili, ta dekorace je rozebraná a myslím si, že to udělali velmi dobře, že tak jako v nejlepším se má přestat. No. Když člověk dokonale vpluje do jedné postavy, jako třeba vy v případě Dr. House do Hugha Lauriho, má už potom jakoukoliv jeho další roli a účinkování ve filmu nebo v televizi předem zaručené? Stává se to, není to vždycky pravidlem, protože samozřejmě může se něco stát a zrovna
když se třeba točí nějaký film, který on natočil, tak já bych třeba byl na zájezdu někde v Ostravě, nebo tak jako snad se to může, tak by to prostě udělal někdo jiný. Tom píše, jak moc jste si užíval dabování Futurami? Zvrhlý robot Bender. Ne, to je už jenom prostě, že někdo vymyslí, že existuje robot, který kouří a chlastá. To je prostě samo o sobě, je to geniální. Je to taková trošku anarchistická postava. Když je ten seriál takhle zábavný, já si myslím, že to je to, na co se Tomáš ptá, jestli se u toho ti herci také baví, anebo je to práce jako každá. Ne. To je přesně něco podobného jako u těch audioknížek. Prostě to jsou ty situace, kdy přečtete tu větu, kterou vlastně vidíte poprvé v životě, protože v tom dabinku to takhle prostě funguje. A pak, když se třeba přetáčí, nebo když se něco, je nějaká pauza, tak se prostě chytáte jako blbý, ale všichni, že? A to i ten režisér a ten zvukař, který to vidí prostě po 70. že? To je a seriál takovýhleho ražení, když se to povede a tenhle se, myslím, opravdu hodně povede. Včetně těch písniček, které jsou, tak je to geniální.